české zprávy. Noc vědců. V pátek 30. září se konala tradiční akce Noc vědců. V Česku se Noc vědců koná už od roku 2005. Děti, dospělí i seniori mohli navštívit různá vědecká pracoviště, laboratoře, školy a univerzity a tam se zúčastnit zajímavých přednášek, diskuzí, experimentů a prezentací. Zájemci se dozvěděli zajímavé informace a novinky z humanitních, přírodních, lékařských a technických věd. Noc vědců se konala ve více než 40 českých městech, prezenčně, ale i online.